mě, že z opida, které tady stálo před více než 2000 lety, toho moc nezbylo, ale jsou tam krásně vidět obranné valy, které my tady nemáme, protože otroci nechtěli už dál pracovat, respektive poumírali různě a zkrátka na valy už nevyzbylo, takže máme jenom jeden val, ale máme tady, dá se říct, asi možná skoro přesnou repliku Pešťovité brány, v které teďka právě stojíme. Budeme se podívat nahoru, snad nás to unese. Tolika lidek jsem ještě neprovázel, se přiznám. Ale snad vás nějak ukecám. Tak. Hlavně byste udržel. Spolek Bojí teda se snaží tady o to spopularizovat tu keltskou kulturu, která tady byla, a keltské osídlení, které datujeme do nějakého roku 150 před naším letopočtem. To je doba opidální, tedy doba, kdy Kelti začali stavět opida ve strachu před Germány, kteří přicházeli ze severu a z jihu je vyháněli Římané. Určitě znáte Gaia Julia Cezara, který se teda zasadil o to, že tu Evropu od těch Keltů vyčistil. Zkusíme trošku víc od začátku, jak to s těmi Kelty u nás bylo, protože spoustu lidí si myslí, že přišli ze severu a že to byly nějaký divoši. Ale keltská kultura se tedy začala vyvíjet na úpatí Alp. Je tam takové městečko, které se nazývá Hallstatt. Podle něho se i nazývá starší doba železná, kde se tedy začala formovat tahle kultura lidí, kteří začali zpracovávat železo, kteří se začali zdobit, česat, nosili látky, dokonce i zdobené. Mimochodem tyhle látky prodávali dokonce i do Říma, takže asi byli opravdu kvalitní řemeslníci. A celá tahle ta kultura se tam vyvíjela velice, velice rychle a pravděpodobně tedy se nám trošku přemnožili ve střední Evropě a začaly se rozpínat dál, takže kolem roku 450, kdy tedy začíná už mladší doba železná, to je takzvaná doba latenská, se dostávají i k nám, hlavně tedy jižní Čechy, tam je vlastně taková pravlast Keltů, řekněme tedy Rakousko, Švýcarsko, jižní Čechy, Německo, tak tam někde započala ta pravá keltská kultura. Řečtí dějepisci o nich něco málo napsali, takže proto to víme, jinak bychom nevěděli vůbec nic. Kelti nám po sobě nezanechali žádné psané vzpomínky ani vědomosti, zkrátka vůbec nic. Jediná psaná poznámka, kterou od Keltu máme, je...